Ahoj holky, ahoj kluci. Vítejte v malé technické školkové univerzitě. Dneska je ten velký den, že nevíte proč. Domeček je postaven, čeká nás kolotoč, juchu! Kolotoč? Ahoj Františku, ahoj holky a kluci. No, máš pravdu, naše malá školková technická univerzita dneska končí. Ale jak jsi to myslel s tím kolotočem? No, myslel jsem to tak, že když jsme se to všechno tak pěkně naučili, můžeme jít za odměnu na kolotočné. Jo, aha, no tak samozřejmě to půjdeme, neboj se. Ale až na jaře, teď by nám na kolotoči byla zima. Ale víš, kde by nám zima nebyla? No přece v tom našem novém domečku. Ano, správně. A proč? Protože jsme ho dobře postavili. Právě díky tomu, co jsme se naučili v malé školkové technické univerzitě. A abychom to nezapomněli, musíme si to zopakovat. Já to pak naučím skřítky ve fanfáry. Úplně slyším, Lucko, jak se ptají, pane profesore Františku, poraďte, jak to máme udělat, aby nám zeď nespadla. No, schválně. No. No, a co bys jim poradil? No přece, že... No, nazdar, já to zapomněl, doufám, že si to holky a kluci pamatují. Holky a kluci, pamatujete si, z čeho se staví zeď a co musíme udělat pro to, aby nespadla? Ano, výborně. Zeď se staví z cihel a ty musíme spojit maltou. Jo, počkej, Lucko, už si vzpomínám. A malta to je takové lepidlo z písku, vody, vápna a trochy cementu. A drží cihly pohromadě a zeď potom stojí, ani se nehne, jako já. Koukej, jsem zeď. Ty jsi ale moc pěkná zeď. To bych řekl. No a prozraď mi, jsi zeď hlavní, tedy obvodová? Jsem zeď hlavní, tedy obvodová. Takže díky mně se do domečku nedostane vítr, ani zima a nikdo na mě nekouká. Je to tak? A obvodovou zeď má samozřejmě i náš dům. A těm zdem mezi pokojíčky se říká příčky. Ano, a to jsou zase tyhle ty modré. Ano. A my jsme šikovní školkoví studenti, protože... Než si pustíme první pohádku jednoho takového studenta, který s námi do naší školkové univerzity chodil a namaloval nám obrázek, odměníme techmalovánkami, Lucko. Výborně, toto jsou techmalovánky a tohle je vítězný obrázek, který namalovala Mařenka Kašparová z České Přebové. Gratulujeme! A všem ostatním posíláme pohádku. Tak, Františku, připraven? Připraven. Jdeme na to. Proč máme na sobě to, co máme? No, protože... No, je to pracovní oblečení. Snaží se nás chránit, aby se nám na stavbě něco nestalo, abychom byli dobře vidět, tak máme vestu, abychom měli chráněnou hlavu, tak máme helmu, aby nám nic nespadlo na palec u nohy, máme pevné boty a navíc máme pracovní rukavice. Ano. Tuk. Takovýhle helmák můžeme klidně na stavbu vyrazit. Ochrání nás totiž před drolící se omítkou. Počkej, Lucko, tady něco mám, podívej. Ukáž? Podívej. To je ono. Další otázka. Kdo pak z vás jako první uhodne, bez čeho se stavba domu neobejde? Všichni to určitě vědí správně, bez technického výkresu. To je taková mapa domu, který se staví, to si moc dobře pamatuju, protože mapy, to je moje. No. Ano, je to technický výkres, správně, který nakreslil. Kdo? Architekt. Ano, a až budu velký, tak budu taky architektem. Hele, podívej, já jsem už jeden takový technický výkres vypracoval, podívej. Co mu říkáš? No, je zajímavý. Vy? Domek podle něj postavený bych docela ráda viděla. No, náhodou takový dělníci na stavbě by mu určitě rozuměli a vyznali se v něm. A to je to, co jsme si ještě nezopakovali.
kdo vlastně všechno na stavbě pracuje? No, hlavně zedníci, kteří staví zdi. Pak jsou tam tesaři, kteří pracují se dřevem, třeba připravují trámy na střechu a staví krovy. Pokrývači tu střechu potom pokryjí taškami, střešními, to dá rozum, že ne nákupními. Natěrači natírají, bagrista bagruje, jeřábník zvedá těžká břemena a tak dále a tak dále. No, výborně. Ale pozor, za chvilku nám bude zvonit na pohádkovou přestávku a tak je ten nejlepší čas odměnit dalšího školkového studenta. Ano, a tím je... Františku? Stelinka Santlerová z Malešovic. Podívejte se, jaký krásný dům postavila. Jú. Gratulujeme, posíláme techmalovánky a hurá na pohádku. Holky a kluci, zdravíme vás z našeho domečku. To koukáte, co? Ano, postavili jsme ho díky naší malé školkové technické univerzitě, která dnes ale bohužel končí. Ale máme tady ještě několikero techmalovánek, takže můžeme odměnit kamarády, kteří nám poslali obrázky stavebních strojů a tak dále. To je skvělý nápad, Františku. A jdeme na to. Dopad. Vojta Brůžek z Kladna namaloval tento obrázek. Je to nádherný jeřáb, Vojto, moc se ti povedl, gratulujeme ti k techmalovánkám. Ano. A co pak je tohle? To je obrázek od Matouše Kahouna z Třeboně. Ano, a také poslal nádherný vysokánský jeřáb. Děkujeme. Prokůpek Šoman z Valašských Klobouků je zase autorem tohoto obrázku. Jú, páni, to je celá stavba se stavebními stroji, blahopřejeme. Ano, no tyhle jsou krásně barevné, od Matyáška Brauna z Kopidla. Ano, a je tam jak bagr, tak parní válec, auto je řáb, je, blahopřejeme. A kdo pak bude další? Velikánský. Obrázek od Adama Andrého. Jú, no ne, tomu říkám stavební stroje. Adámku blahopřejeme. A aby toho nebylo málo, mám tady ještě dva další obrázky. Ještě dva, zapomeňte. Davidek Kroupa je autorem tohoto obrázku. Páni, ten už postavil postavené hotové domy, nádhera. A ještě tu mám jeden poslední. Ano, a ten je od Adámka Filipa. Z Berouna. Všem blahopřejeme a ostatní posílejte další obrázky, ať už stavebních strojů, nebo čeho vás napadne. Je mi ne, Holky a kluci, jsme moc rádi, že jste chodili do malé školkové technické univerzity s námi. Ano, ano, a já ve fanfárii se svými kamarády z Křídky si postavíme možná celé nové městečko. A pak vás do něj pozveme. No tak to já se budu opravdu moc těšit. Do té doby se mějte fanfárově!